Krásné dopoledne, já vás zdravím za Dům dětí a mládeže v Kutné Hoře, tady v krásném parku pod Vlašským dvorem, protože jsme ve spolupráci s Kutnohorským stříbřením měli u nás na zahradě připravenou hru o vstupenky na Královské stříbření. A já tady mám Editu Dvorskou, která je hlavním organizátorem a vylosuje 3 výherce, kterým odpoledne přijdou vstupenky e-mailem na Kutnohorské stříbření. Takže jdeme na to. Jdeme na to. Jednička. První vstupenky je Sofie Dudlová. Výborně. Tak. Druhý vstupenky získává Honzík Říha. Krása. A do třetice Saša. A to je Rafael Lorera. Lorera, asi. A nemáme ale e-mail. Nemáme e-mail, takže to zveřejníme a doufáme, že se nám ozve. Jo, takže my výhercům gratulujeme a těšte se na to, že vám vstupenky přijdou e-mailem a užijte si Kutnohorské stříbření. Mějte se krásně, ahoj.